Přátelé, včelky nám nosí med, pytil a tohleto je prosím sedminástavkový úl. Je to vysoké 170 cm plus podstavec. A teď si vemte, že včelař se v tuto chvíli stává též vzpěračem. Protože ten úplně horní nástavek zvedáte v podstatě nad hlavu a on má kolem 20 kg. A do té doby, než ho budeme moci vytočit, tak jej budeme muset vzepřít ještě několikrát, protože pořád se musíme koukat dolů do plodiště. Takže jako včelaři si také docela pěkně doplníte svoji fyzičku.